Já vás tady všechny vítám, nejen jménem svým, ale i jménem sdružení VIA, které vlastně v České republice zastřešuje TechSoup, což je program, kde vlastně neziskové organizace mohou získávat svůj software a hardware za příznivé ceny. Tak, já vám tady nazdílím svoji prezentaci a jsme mohli začít v klidu. Tak doufám, že vidíte moji prezentaci všichni. Tak, já vás tedy vítám na dnešním webináři, který se týká změn v Microsoft Darcovském a slevovém programu. Dnešním webinářem vás částečně provedu já, mé jméno je Jana Oleníková a jsem koordinátorem programu TechSoup pro Českou republiku. Na obrazu si vidíte vlastně také Silvestra Vandrovce Špačka, který je naším IT konzultantem a technickým specialistou. Pokud jste někdy volali k nám na podporu, tak jste se s ním potkali. Určitě aspoň virtuálně a telefonicky. Silva nám vlastně poví tu hlavní část a to, jak si propojovat vlastně jednotlivé účty, Microsoft účet a vlastně jak získávat nové produkty Microsoft. Ze zázemí nám vlastně drží palce Radka Bystřická, která bude zodpovídat veškeré dotazy, které můžete dávat do chatu. A celou režii má na starosti Adéla Zicháčka, což je naše marketingová manažerka, která má na starosti veškeré naše sociální sítě a newsletter, díky kterému jste se dozvěděli o tom, že se dnešní webinář koná. Tak něco málo v organizaci. Pravidla webináře, vy, co jste s námi častěji, tak víte, během celého webináře jste automaticky stišení a máte vypnutou kameru. Webinář dneska je naplánován na zhruba půl hodiny. Naše přednášky, naše prezentace by měly být zhruba do půl hodiny. Půl hodiny jsme nechali vám prostor na případné dotazy. Celý webinář nahráváme a bude zveřejněn po 17. lednu na našem YouTube kanále. Pokud byste chtěli, nebo byste chtěli třeba doporučit webinář, aby se na něj podíval někdo z vašich kolegů, tak tento čtvrtek vlastně dopoledne máme další webinář, takže se na něj klidně můžete znovu podívat a my pak vlastně jeden z těch záznamů zveřejníme právě příští týden na našem YouTube kanále, tak se na něj můžete podívat. Tak, dotazy. Vlastně veškeré dotazy, ať už ke kontingenčním tabulkám nebo k Microsoftu nebo k TechSoupu, klaďte do sekce Q&A, což je vlastně ta kolonka na vašem monitoru asi ta víc vpravo. A na druhé straně je chat, kde vlastně můžete mít veškeré technické připomínky, to znamená, mluvíme moc rychle, zasekáváme se, děje se něco s obrazem. Vlastně všechny tyto připomínky právě do chatu a my se na to podíváme, zkusíme to vyřešit. Tak, to je vlastně v tuto chvíli k organizaci asi všechno. Já jenom krátce připomenu TechSoup. TechSoup, jak jsem říkala, je vlastně mezinárodní program, který celosvětově přináší software a hardware neziskovým organizacím a to za zvýhodněné ceny. Kromě vlastně produktů jako takových se u nás samozřejmě můžete vzdělávat v oblasti IT a můžete využívat naši podporu, která vám pomůže ať už radou, anebo přímo s instalací jednotlivých produktů. Samozřejmě nás můžete sledovat na našich sociálních sítích, kde se můžete dozvědět všechno o našich akcích, které pořádáme a programech, které vlastně pod nás jako spadají. Tak tady jenom krátce pro ty, kdo ještě neznají z paměti naše produkty a naše vlastně IT partnery, tak tady je vlastně takový screen všech partnerů, kteří s námi v České republice spolupracují. Kromě těch velkých mezinárodních, jako je Microsoft, Google, Asana, Zoom, bych možná dneska ráda vypíchla ještě vlastně dva české. Jedním z nich je Sloník, což je náš nový partner, kterého máme z loňského roku. A pokud tedy máte zájem a hledáte nějakého dodavatele IT řešení, tak určitě se podívejte na Sloníka. Máte tam poměrně výraznou slovo na roční předplatné. A dalším vlastně českým dneska už dlouhodobým partnerem je společnost Zoner, takže pokud potřebujete upravovat fotky po případě videa, tak určitě využijte velmi výhodné roční nabídky právě Zoneru. Tak a já už teď zvrhnu na změny k lednu 2022, to znamená změny, které nám proběhají teď od 4. ledna. My jsme vlastně o tom už mluvili v loňském roce na našich webinářích právě k Microsoftu. Nám se od 4. ledna tohoto roku poměrně výrazně změnily veškeré programy, které Microsoft u nás neziskovým organizacím podporuje.
Máme teď momentálně vlastně v naší nabídce najdete čtyři takové jakoby programy. Prvním z nich jsou Dary, což je program, který je vlastně nejstarší a asi nejznámější ze všech jako Microsoft programů. Tento program běží a poběží až do 4. dubna tohoto roku. To znamená, že prakticky máme 3,5 měsíce na to, abyste si mohli získat veškeré produkty, které jsou právě v tomto programu. A jsou to vlastně veškeré on-premise produkty. Asi nejoblíbenější je Microsoft Office Standard, který je vlastně nejoblíbenějším produktem, který se na českém trhu vlastně jako neziskovky získáváte. Nutno říci, že vlastně od 4. ledna, to znamená od začátku tohoto roku, tento program dostal velké změně a to, že vlastně ještě v loňském roce jsme ho měli se Software Assurance, letos, v letošním roce na ty 4 měsíce už je bez Software Assurance. Díky tomu ty produkty jsou výrazně levnější, ale vy jste vlastně ztratili tu možnost Software Assurance jako takové. Dalším programem je Cloud, což je vlastně program, který vůbec nedostal žádných velkých změn v rámci těch nových procesů. Tam se určitě můžete v pohodě přihlásit do Microsoft neziskového programu, konec konců to budete muset udělat stejně v rámci získávání nových produktů. A vlastně tady v tom programu nedošlo k žádným změnám. Pak máme slevový program se Software Assurance a slevový program bez Software Assurance, což jsou dva programy, které u nás také najdete. Slevový program bez Software Assurance jsou vlastně veškeré produkty, které jsou distribuované také přes cloud a mohou to být třeba produkty právě, pokud si potřebujete získat víc jak 50 licencí Microsoft Office, tak ten najdete v tomto programu. A pak je vlastně slevový program se Software Assurance a ten, tam najdete třeba různé call servery a jsou to produkty, které jsou ke stažení přes takzvané VLSCčko. Pokud byste se o tom chtěli dozvědět víc, tak najdete určitě na našich stránkách, po případě se prostě zavolíte k nám na podporu. Tak, ještě jedna velká změna, která se týká vlastně Microsoftu a produktu Microsoftu od ledna, se týká veřejných knihoven, které v tuto chvíli vlastně bohužel nemohou získávat produkty Microsoft, ale během ledna by měly začít získávat produkty v programu Microsoft Education. My v tuhle chvíli k tomu nemáme víc informací, než to, že na konci ledna budeme vědět víc, takže vyčkejte knihovny, určitě pro vás budeme mít dobré zprávy. Tak, jenom jak to vypadá tady do toho 4. ledna, tady vidíte tu tabulku, nebo respektive tu vizualizaci, tak jak jsou rozdělené on-premise produkty a cloudové produkty a jejich základní vlastnosti. On-premise produkty zaplatíte nám jednou a instalujete se přímo do vašich počítačů a Software Assurance vám svého času zajišťovala bezplatné záplaty, dnes už to bohužel neplatí. Cloud vlastně si u nás kupujete na základě předplatného, máte ho pravidelně aktualizovan, vyžaduje stabilní připojení k internetu a můžete pracovat vlastně odkudkoliv. Co se týče těchto programů, tak vlastně od toho 4. dubna, což je vlastně takový mezník v rámci Microsoft programu, tak nám úplně zmizí vlastně ten nejlevnější on-premisový program a to jsou Dary. To znamená, že od 4. dubna 2022 už nebudete moci pořídit vlastně ty zlevněné Microsoft licence, kdy třeba dnes vás ten Office přijde na nějakých 840 korun bez DPH. Takže to jsou ty hlavní změny, které vás i nás čekají. Takže pokud vlastně plánujete ve vaší organizaci pořizovat tyhle ty věci, tak určitě je naplánujte do 4. dubna, tak abyste získali ty věci velmi výhodně. Tak a já už teď to předávám Silvi, který vlastně vám vysvětlí, jak funguje celý nový proces, který právě od 4. dubna nás všechny čeká a který už všichni zažíváme. Tak Silvi, to tvoje. Tak dobré dopoledne, děkuji moc Janě za úvod, doufám, že se mi povedlo přehodit prezentaci, že vidíte teďka nadpis Nový proces. A pojďme se teda podívat konkrétně na to, jak se teď od ledna změnil postup podávání žádostí o ty klasické Office Standard, Windows servery a tyhle ty staré známé produkty. Začneme teda pohledem na to, jak vypadá aktuálně stránka produktů v katalogu. Tam, kde
Doposud jste na stránkách těch darovaných produktů viděli tlačítko přidat do žádosti nebo přidat do košíku, tak v tuto chvíli byste měli místo toho mít tlačítko získat nabídku. Pokud ne, pokud přijdete na stránky a ten systém vás nechá rovnou přidávat ty darované produkty do košíku, do žádosti, tak je něco špatně a dejte nám prosím vědět. Nebo to může být tím, že jste ten proces, který teď budu popisovat, absolvovali v uplynulých 14 dnech, protože to ověření, které si popíšeme, tak pak má trvanlivost 14 dnů a po uplynutí 14 dnů je potřeba si tam tu doménu přidat znovu. Začneme teda tím, že jdeme do katalogu, ťukneme na tlačítko získat nabídku a systém nám otevře tuhle stránku. Teda to, co vidíte nalevo, vpravo jsou nějaké vysvětlivky. V prvním kroku, když s tím budete začínat, tak se nás bude týkat ta horní část, kde bude potřeba se úplně zaregistrovat všechno. V případě, když už tyhle ty kroky absolvujete a budete právě jenom po těch 14 dnech chtít přidat nějaké další žádosti, tak už bude stačit jít tou spodní cestou, kdy už máte ten tenant takzvaný k dispozici a jenom si ho tam znova necháte zkontrolovat. Co je to tenant? Je možná vhodná chvíle poznamenat. Je to účet organizace v Microsoft Cloudu, protože nově teď tyhle ty on-premise produkty nebo ty produktové klíče pro ně především se nevystavují přes centrum VLSC, typicky jako doposud, ale právě přes administraci toho cloudového účtu. Je potřeba mít pro podání té žádosti cloudový účet. Je to vlastně součást takového dlouhodobého procesu, kdy pro Microsoft je primární ten cloud a tyhle ty krabicové v uvozovkách produkty už tak jako jenom trpí a dobíhají. A tohle to je součást toho, jak vlastně naučit i neziskové organizace, aby přecházely hromadně na ty cloudové služby místo klasických krabicových officeů. No, jinak tenant anglicky znamená nájemník, takže já to s oblibou přirovnávám k tomu, že si jako organizace pronajmete v mrakodrapu Microsoft Cloudu jednu kancelář a v ní potom máte jednotlivé uživatelské účty a licence a vybavení a tak dále. A ty tenanty, tyhle ty cloudové účty, tak mají jakoby formát, název ve formátu tady něco tečka onmicrosoft.com. Tady tohleto onmicrosoft.com tak je docela dobré poznávací znamení, že se jedná o tenhle ten typ účtu. Nejčastěji to bývá název organizace tečka onmicrosoft.com. Tak pojďme teda na ty jednotlivé kroky. Vy chcete požádat o Office Standard, objeví se vám tahle ta obrazovka a předpokládejme, že ještě jste nic z toho neabsolvovali. Pokud už používáte cloudové služby, tak můžete jít rovnou spodem, ale řekněme, že nic takového nastavené nemáte, takže bude potřeba si tenhle ten cloudový účet, ten tenant zařídit. A zařídíte si ho kliknutím tady na tohleto tlačítko přejít na Microsoft for Nonprofits, protože to zřízení proběhne na stránkách Microsoftu na takzvaném nonprofit portálu nonprofit.microsoft.com, kde se zaregistrujete a v průběhu té registrace se vytvoří ten tenant účet a zároveň se pošle na kontrolu, že teda skutečně náleží neziskové organizaci. Když na tohleto tlačítko tady přejít na Microsoft for Nonprofits ťuknete, otevře se vám nová stránka nebo přepošle vás to na tenhle registrační, na registraci nebo úvodní stránku Microsoft Nonprofitu, kde se můžete buď to zaregistrovat na novo, tady tímhle s tím tlačítkem nalevo, Register Now, případně pokud by už vaše organizace ten tenant účet třeba měla z historie a není ještě ověřený, tak na to stačí ho jenom tam poslat, přihlásit se administrátorským účtem tamhle vpravo nahoře tím tlačítkem Sign In
a jenom povyplňovat nějaké údaje a budete si moct nechat ten účet. Tady tahle ta validace, přihlášení k tomu cloudu už běží řadu let, takže ho nebudu úplně popisovat zevrubně. Je docela pravděpodobné, že řada z vás už to absolvovala a pokud jste to neabsolvovali, tak my na to už máme docela dlouho u nás na webu článek nápovědy, kde jsou ty kroky popsané, včetně screenshotů. Najdete ho v sekci nápověda, tak na té roletě je článek Microsoft registrace cloudový program. Můžu jenom tady v kostce říct, když tu registraci zadáte, tak co se potom děje? Nejprve si Microsoft tu žádost prověří u sebe nějakou umělou inteligencí, jenom jestli to není nějaký spam. A když to tímhle prvotním testem projde, tak to předají TechSoupu, abychom ověřili, jestli ten žadatel skutečně je nebo není neziskovka. My si ve většině případů najdeme vaši organizaci u nás v databázi, protože už pravděpodobně víme, že jsme vás ověřili, spárujeme si ty data a pošleme Microsoftu zpátky odpověď, že oprávnění jste. A Microsoft vám potom pošle e-mail, že jste teda byli ověřeni a že máte přístup k těm výhodám cloudový. A na domovské stránce toho non-profit portálu, jak je tady vidět ten odkaz nonprofitmicrosoft.com, tak uvidíte status approved. Zatímco na začátku, nebo dokud to neproběhne, tak tam je status in progress. Tak, a pojďme teda se tvářit, jakože tady tohleto ověření podle tohoto procesu starého známého proběhlo. Microsoft vám právě napsal, že jste byli ověřeni a že můžete ten cloudový systém nebo tady ten non-profit portál používat. V tu chvíli je na čase vrátit se tady do žádosti. Jo, ještě tam poznamenám, že taky vám přijde od nás ze systému mailík o tom, že s odkazem vlastně na návrat do toho katalogu. Tak, máme teda tenant účet, máme ho ověřený, jakože patří neziskovce a půjdeme se teda pustit do té spodní části, jak přidání té domény, což je tady rámečkem vyznačené, tady ta dolní část v tomhle prvním kroku. Buď to zde zadáte tenhle ten název organizace, nebo prostě co jste tam vyplnili, .onmicrosoft.com, to je tam předvyplněné, takže zadáváte jenom to předtím, .onmicrosoft.com, nebo případně v některých případech, pokud používáte už tam ty cloudové služby, máte tam třeba e-maily nebo prostě z nějakých jiných důvodů, jste si do toho tenant účtu přidali svoji vlastní doménu, tak je potřeba, je opravdu jako nutné použít tu svoji vlastní doménu, když ji tam máte napojenou. Což je i případ naší organizace, tadyhle zaškrtnete to modré zaškrtávátko, že chci využít vlastní doménu a vyplníte, v našem případě je to sdružení via.cz. Zopakuju, pokud tam tuhle tu vlastní doménu máte přidanou, tak musíte použít ji, přestože tam zůstává i jako sekundární ten původní on Microsoft název, tak je nutné použít tu svou vlastní. Ťukneme na tlačítko použít tuto doménu, když jsme teda se dobrali toho, která to je. A dostaneme se na krok 2, což je autorizace partnerství. TechSoup se pak musí teďka stát vaším cloudovým partnerem na to, abychom mohli k tomu vašemu účtu tam poskytovat nějaké produkty. Ještě se pozastavím nad tím, tady na téhleté obrazovce úplně vlevo nahoře, tak je takové malinké tlačítko zpět. Pro případ třeba, když to tady odkliknete a pak si uvědomíte, že vlastně ano, my tam přece máme svoji vlastní doménu druhého řádu zadanou, jak tam vidíte, tady to pod tou dvojkou, to Tyrkisové vaše doména je sdružení Veon Microsoft.com, tak pokud tady tohleto najednou si uvědomíte, no, my tam vlastně máme CZ, tak se můžete tímhle tlačítkem zpět vrátit a upravit to, co jsme viděli v tom předchozím kroku. Tak předpokládáme, že doménu máme zadanou správně a půjdeme se teda pustit do kroku schválení toho partnerství, to znamená přijmout TechSoup, respektive TechSoup Europe, jako svého resellera nebo cloud service providera.
krásně česky řečeno. K tomu slouží tady kliknutí na tlačítko otevřít administrační centrum Microsoft 365, které vás pošle přímo na obrazovku s přijetím toho partnerského vztahu. Jdeme na to ťuknout. Otevře se nám stránka admin.microsoft.com, pod sekce nastavení a vztahy s partnery, kdyby vám měla vyskočit tahleta vlastně žádost o to přidat TechSoup Europe Enterprises jako svého cloudového partnera. Nezalekněte se toho, že to je tadyhle jakási polská společnost. Je to opravdu tak, TechSoup Europe Enterprises, což je to zkrátka TSE, tak je naše polská sestra, protože všechny tyhle cloudové aktivity pro neziskovky pro Evropu, tak spravuje technologicky naše partnerská nebo sesterská společnost ve Varšavě. Je to v pořádku, skutečně jsme to my. Takže se toho nebojte, zaškrtněte, že souhlasíte s podmínkami a ťuknete na přijmout a autorizovat a tím se TechSoup stane vaším partnerem. Vidíte to tady potom takhle jako TSE Enterprises, můžete si i rozkliknout tyhle podrobnosti. A v těchto podrobnostech taky je potom dole tlačítko odebrat role, když si to rozmyslíte, nebo může být i nějaký další důvod. Například, když si budete chtít zase přidávat tam produkty sami v samoobsluze, tak je možné toho cloud service providera tady zase vyhodit a případně si ho posléze zase přidat. Tak na to slouží dole to tlačítko odebrat role. Každopádně v tomhle případě, když my chceme jenom požádat o krabicový Office standard, tak je potřeba jenom mít přijaté to partnerství, což se nám tímhletím krokem podařilo, takže můžeme ten panel teďka zavřít a vrátíme se zpátky do toho panelu, kde se snažíme požádat o Office nebo o nějaký desktopový produkt od Microsoftu. Tohle se teda povedlo a použijeme další tlačítko, které je to dole, ověřit doménu a autorizaci, protože máme správně přidanou doménu a teď jsme přijali, autorizovali TechSoup jako svého resellera. To je tadyhle dole, to tlačítko ověřit doménu a autorizaci. To už je vlastně předposlední krok. Tohle to jsou všechny ty věci, které bylo potřeba absolvovat, aby vás ten systém nechal tu žádost zadat, tak to je všechno v podstatě. Ťukneme na tlačítko, držíme si palce, pokud všechno proběhne správně, tak další stránka, která se vám zobrazí, je katalog TechSoupu, to znamená naše nabídka, kde si už zase nalistujete ten požadovaný produkt a tam, kde jsme na začátku procesu měli získat nabídku, tak už bude tlačítko přidat do košíku. A vydrží to tak, jak jsem zmiňoval na začátku, ty dva týdny, pro které máte tu svoji doménu tam ověřenou, to partnerství, a můžete během těch dvou týdnů ty žádosti podávat opakovaně. Takže ťukneme přidat do košíku a to už je standardní proces žádosti, který pravděpodobně znáte velice dobře. Vpravo nahoře se na ikonce košíku objeví čísličko a postupujete s podáním žádosti. Pojďme se ještě podívat na to, když tady tahle ta magie selže a nastane nějaká chyba. Udělali jste všechny kroky, kliknete na tlačítko ověřit doménu a autorizaci a vyskočí vám tady tahle ta nepěkná věc. To může být především třemi věcmi, že se nepovedlo něco z toho, co jsme teďka probírali, samozřejmě ještě 150 tisíc různých jiných věcí, ale do těch se teď nebudeme pouštět. Nejčastější tři jsou to, že buď to se nepovedlo tohleto ověření na non-profit portálu, to si můžete ověřit tím, že půjdete na stránku nonprofitmicrosoft.com do toho svého účtu a že tam nebudete mít status approved. Pokud tady status approved vidíte, tak by to mělo být v pořádku a tímhle tím to není. Druhá možnost je, že selhalo nebo bylo odebráno nebo něco se stalo tady s tímhle tím partnerstvím, které je v administraci vašeho tenantu na stránce admin.microsoft.com. Je to v sekci nastavení a vztahy s partnery. Pokud tam uvidíte TSE Enterprises, SPZOO, ulice Bratska, tak to tímhle taky není.
A asi nejčastější chyba je, že jenom tady tenhle ten proces se nechytil a stačí to zkusit třeba znova. A nebo že tady zadáváte tu sekundární doménu a přitom v tenantu máte ověřenou tu svoji vlastní. V takovém případě se tady můžete vrátit na tím tlačítkem zpět, upravit si tady místo té od Microsoftí domény tu svoji vlastní a použít a projít tím znova. Pak byste už měli přistát v katalogu. Samozřejmě chyby se stávají, pokud se něco nepodaří, tak se na nás neváhejte obrátit, zavolat třeba na podporu na starý známý telefon 774-30985 a budeme to řešit. Ještě jednou bych připomněl to, že se nám opravdu stalo v několika případech, že ne, že se nepovedlo tohleto přidání, ale že to po vás ho vůbec nechtělo, tak to je možná ještě závažnější chyba. Pokud by vás ten systém opravdu chtěl pustit do přidání žádosti, aniž by po vás vyžadoval tenhle proces, tak v takové žádosti prosím nepokračujte a taky dejte nám vědět, protože bude potřeba nějak upravit ten účet a navíc nám pomůže to dohledávat tu chybu, kterou teďka řešíme první týden. Tak a to je z toho procesu všechno. Já děkuju za pozornost a vracím slovo kam do studia. Tak holky ze studia děkuji a já teda jenom vlastně dokončím krátce vlastně tu prezentaci, kterou jsme si pro vás připravili. Teď koukám, že mě dneska ten počítač prostě jako nefunguje tak, jak bych já chtěla. Tak vidíte všichni teď z prezentaci a pomoc a rady. Předpokládám, že jo? Jenom poprosím. Vidíme, začínáme v 10 hodin celý PowerPoint. Aha, výborně. Zlobidlo. Zlobidlo prostě, já se omlouvám, ale dneska opravdu. Tak, vidíte pomoc a rady teď konc? Načítá se by už mělo. Ano, ale v editačním módu pořád. No. OK, tak a teď se omlouvám, já to celé prostě takhle dneska tak. A teď pomoc a rady. Konečně, bez editačního módu. Děkuji. Ano, všech pořádku. Ráno přestal fungovat počítač, tak to tady prostě dneska dopadá tak, jak dopadá. Takže jenom krátce k pomoci a k radám. Já už jsem to zmiňovala vlastně na začátku. Pokud budete potřebovat, ať už s nastavením nebo přímo s implementací Microsoft 365 nebo se vzdálenou instalací prostě Office Standard, tak se na nás obraťte, vlastně Silva vám s tím pomůže. Na našich stránkách přímo najdete link na IT služby, kde si vlastně tyto služby můžete objednat. Takže se toho nebojte, my vám tuto prezentaci sezdílíme, máte a budete mít vlastně možnost si to projít. Zároveň k tomu na našich stránkách najdete už i nově napsaný článek, právě jak tenhle celý proces probíhá a jak si ty věci popropojovat po případě, které chyby by vás tam mohly potkat. Tak, z naší strany je to v tuhle chvíli asi všechno. Já poprosím Raďu, koukneme do dotazů. Jestli tam měl někdo z vás nějaké dotazy, Radí, poprosím tě, máme něco závažného z dotazů? Já do nich koukám a možná je hned vytáhnu. Velice dobrý dotaz. Děkuju, paní Heferová. Jak dlouho trvá ten proces ověření u Microsoftu? Jestli to jsou dny nebo minuty? Měly by to být spíš minuty. Tam hodně záleží na tom, jestli si systém, který schvaluje to ověření toho tenantu, poradí a najde všechno, co má spárovat automaticky. Obecně za to se dá říct, že celý tenhle ten proces je zrychlení oproti tomu, jak to bylo doposud, protože tam, když jste podali tu žádost, tak se dali ty, řekněme, ofisy instalovat zhruba tak za týden od okamžiku, kdy jste tu žádost úspěšně zadali. Nejdřív se čekalo na připsání platby,
potom, když jste dostali dárcovský e-mail, tak Microsoft potom měl 2 až 3 dny na to, aby vytvořil tu licenci a přiřadil ji k vašemu účtu ve LSC. V tuhletu chvíli to vypadá tak, že velice často už to ověření toho tenantu je hotové. Pokud není, tak když projdete tou registrací úplně na novo, tak nejprve trvá zhruba tak den, než si to Microsoft prožene těmi svými interními testy. A potom je to na naší straně, my tam máme oficiální lhůtu, je 20 pracovních dnů, ale to úplně nevyužíváme beze zbytku. Obvykle po 1-2 dnech tu žádost odbavíme a pošle se zpátky. Tam se v poslední době trochu setkáme s tím, že někdy to potom na cestě od nás zpátky k Microsoftu v těch systémech někde v uvozovkách vyhnije, ale obvykle ten proces trvá maximálně 2 dny. Ale výjimky existují. Výjimky existují. Vzhledem k tomu, když podáváte tuhletu žádost, tak v téměř všech případech už máte účet u nás na TechSoupu aktivní, takže víme, že jste oprávněná organizace a jde tam jenom o to spárování, takže nepotřebujeme nějaké informace další od vás. Tak myslím si, že to je otázka ne minut, ale několika málo dní, ale v okamžiku, kdy už tu doménu ověřenou máte a jenom ji proháníte tímhle systémem, tak to je otázka minut. To znamená, že pokud nejste registrovaný v Microsoft neziskovém portálu, tak je to opravdu otázka dní. A pokud už jste registrovaný, jen to propojete, tak by vám to v ideálním případě mělo trvat pár vlastně jako minut, nebo než se tím prostě proklikáte. Já tady mám dotaz od pana Kolíska, čímž toho pana Kolíska zdravím, Silvi. A je tady dotaz ohledně stávajících licencí z VLSC, jestli budou převedeny pod tenant, nebo budou mít 2 sady licencí. Taky skvělá otázka. VLSCčko zůstává pořád v platnosti. Licence, které byly vystavené přes něj, tak zůstávají na něm. A nadále se taky přes VLSCčko vystavují ty zlevněné produkty zahrnující software assurance. Moje domněnka je, že to je proto, že ten nový systém software assurance neumí, ale možná to má nějaký jiný důvod, což je případ jenom opravdu těch nejdražších produktů v tuhle chvíli, protože to software assurance zvedá jejich cenu asi o 30%, které jsou teda docela minoritní. Ale ano, VLSC zůstává i nadále vlastně v platnosti nebo v provozu a licence, které máte přes něj, tak zůstávají v něm. A hnedka mi to připomnělo ještě jednu docela důležitou věc, a to je, jak dlouho ty produktové klíče jsou k dispozici tady teďka v tom tenantu. Když projdete tímhletím procesem podání žádosti o dárcovský produkt a získáte ho teda touhle cestou přes ten tenant, přes ten admin Microsoft.com, tak ten licenční klíč, v něm je potom vystavený jenom 5 dnů. To je docela zásadní změna oproti tomu VLSC, ve kterém ty klíče potom jsou na pořád a zůstávají tam i teď, když už se vlastně ani nepoužívá, tak v tom tenantu ty klíče je potřeba si vyzvednout hned a ideálně si je někam uložit pro pozdější využití, pokud s ním počítáte. Existuje možnost, když vám utečou nebo zjistíte po letech, že chcete použít znova, tak se obrátit na nás a my vám je můžeme tam znova poslat. Ale je dobré na to upozornit, že když projdete tohle žádostí novou, tak je dobré si ty klíče potom někam zazálohovat, protože tam jsou vystavené pouze 5 dní. Dobrá, takže nejenže propojení je pouze na 14 dní, na to upozorňujeme, propojení jakoby jste nám tam, tak i ty klíče, které pak od nás dostanete, je lepší se zazálohovat nebo to rovnou rychle stáhnout.
Tak, to bychom měli pana Kolíska, doufám, že jsme mu odpověď, že jsme mu dali správnou odpověď a že je s ním spokojený. Pak tady máme ještě dotaz k registrační době, jestli se má zažávat 7 až 10 dní před 4. dubnem. Já bych paní Hoferová úplně nejvíc doporučovala, raději to udělejte co nejdřív, protože vlastně určitě před 4. dubnem bude velký nápor na všechny systémy, my vám to nejsme schopni jako garantovat, jak dlouho to tam může pak trvat. Takže jestli prostě to není jako pro vás žádný problém, tak asi určitě si zažádejte co nejdřív a popropojte si to a zaregistrujte se. Protože vy jste určitě registrovan u nás v TechSupu, do registrace do Microsoft neziskového portálu vám bude trvat maximálně nebo kolem toho týdne, a pak vlastně to propojování pak je vždycky na 14 dní. Takže jestli máte teď konc čas, tak se klidně zažádejte nebo zaregistrujte. Nic vás to vlastně nestojí. No, určitě lepší dřív než později, protože k 4. dubnu ten dárcovský program se vypne úplně. A, takže radši lepší na začátku března. Ještě tady vidím jeden dotaz, který taky se sluší zodpovědět veřejně. Dříve zakoupené produkty, jestli budou dále funkční i po 4. i po dubnu 22. Ano, budou. Licence, které získáte nebo jste už získali, tak nadále jsou permanentní. To, že nebude možné podávat žádosti v dárcovském programu o nové produkty, neznamená, že byste přišli o ty, které už jste získali. Přesně tak, přesně tak. Tak, jestli už tady nevidím žádné dotazy, které by nám tady skákaly, tak já doufám, že jsme vám všechny dotazy zodpověděli, že víte teď momentálně, jak se vlastně můžete do těch programů přihlásit, co je tam potřeba propojovat a jak se zažádat o dárcovský program v rámci Microsoftu nebo respektive o produkty dárcovského programu. A my se s vámi tedy pro tuto chvíli loučíme, jak jsem říkala, celý ten webinář je nahrávan a najdete ho příští týden na našem YouTube kanále. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak se nám určitě ozvěte na podpora@techsup.cz. Tak my vám děkujeme a mějte se moc hezky. Naschledanou. Moc krásný den. Naschledanou, díky.